Jsem moc ráda, že vás mohu přivítat dnes na třetím ročníku konference Životní prostředí, prostředí pro život. Je to konference, kterou pořádá Česká informační agentura životního prostředí pod záštitou Ministerstva životního prostředí a také ve spolupráci s Technologickou agenturou životního prostředí České republiky. Mé jméno je Ivana Kopecká. A mým úkolem je provést vás úvodní sekcí dnešní konference a potom také první odbornou sekcí, která bude zaměřena na tematiku vody. Letošní konference je v řadě věcí odlišná od předchozích ročníků. Velkou novinkou je, že letošní ročník je třídenní. Všechny tři dny konference jsou tematicky zaměřeny na otázky v oblasti životního prostředí a všechny tři dny jsou programově velmi nabité. Proto nebudu úvod konference příliš protahovat a než předám slovo prvnímu z řečníků, tak jenom připomenu, že celá konference je nahrávána, je pořizován videozáznam a zároveň budeme fotografovat. A vlastně ten pořízený záznam a fotografie potom použije naše agentura pro popularizaci činnosti agentury CENIA a pro popularizaci vědy a výzkumu v oblasti životního prostředí. A tím, že jste podepsali prezenční listinu, vlastně s tímto souhlasíte. A potom bych vás ještě chtěla požádat, abyste se v průběhu celé konference aktivně zapojili tím, že budete dotazovat jednotlivé prezentující. Prosím, čiňte tak výhradně prostřednictvím Mentimetru, což je aplikace, do které se připojíte přes vaše mobilní telefony. Támhle máte webovou adresu na tu konkrétní stránku, kde můžete klást dotazy na naší dnešní akci. Se připojíte přes zadání číselného kódu a můžete tam jednak klást dotazy a jednak můžete lajkovat dotazy ostatních účastníků a naši prezentující se poté vlastně pokusí, když bude čas, zodpovědět vaše dotazy. Nyní bych chtěla předat slovo prvnímu prezentujícímu dnešního dne, kterým je Miroslav Havránek, ředitel České informační agentury životního prostředí a také hlavní řešitel projektu Centra environmentálního výzkumu v oblasti oběhového a odpadového hospodářství a environmentální bezpečnosti. A jemu předávám slovo především proto, že dnešní den je specificky zaměřen na prezentaci výsledků a výstupů tohoto projektu, které se podařilo dosáhnout v průběhu prvních let konání tohoto projektu. Tak předávám slovo. Dámy a pánové, kolegové, kolegyně, dobrý den. Je mi velkou ctí a potěšením vás přivítat na třetím ročníku konference Životní prostředí, prostředí pro život, protože budu hodně hovořit zejména zítra na té odborné nebo odbornější úrovni, tak dneska jsem si připravil pár takových věcí, které se k naší konferenci pojí a byl bych rád, abyste je věděli. Když jsme plánovali tuhletu konferenci, je to již třetí ročník, tak jsme si říkali, že bychom chtěli být v něčem trošku ekologičtější, než jsou jiné konference. Takže bych vás rád ze začátku upozornil na vaše badge, které pokud máte, tak si je prosím vás schovejte, protože jsou platné, dokud tenhle ten typ konference budeme dělat. Jo, viděl jsem tady, že někteří kolegové si přinesli badge z loňského roku a když za námi přijdete příští rok a budete tu badge mít, tak třeba dostanete i nějaký malý dárek. My bychom byli hrozně rádi, kdyby se tadyhle ten typ konference ujal a zároveň si myslíme, že je to takový pěkný artefakt, který prostě když si schováte, tak se nestane nic špatného. Rád bych řekl něco málo o naší agentuře, protože byť samozřejmě nás asi znáte, proto jste tady, tak možná ne úplně, jsme státní příspěvková organizace Ministerstva životního prostředí. Máme charakter výzkumné organizace, ale zároveň jsme agentura, která dělá celou řadu úkolů. Dalo by se říct, že jsme IT agentura, protože spravujeme celou řadu informačních systémů ministerstva. Tečou přes nás data zejména od ohlašovatelů všech různých poskytování,
ale zároveň ta data vyhodnocujeme, děláme nad nimi další analýzy a vlastně každý rok publikujeme zprávu o stavu životního prostředí České republiky, která se předkládá vládě, ta na základě toho upravuje a vyhodnocuje politiku životního prostředí. Zpracováváme také celou řadu ad hoc zpráv, jako jsou krajské zprávy, případně zprávy hodnotící adaptace České republiky na změnu klimatu a jiné. Jedna z hlavních noh, na které, řekněme, Cenia stojí, ta první, o které jsem teď mluvil, je ta datová noha, tak ta druhá je vlastně průmyslová noha. Děláme všechny věci, které průmysl potřebuje, aby v téhleté zemi mohl fungovat v souladu s pravidly životního prostředí nebo s právem životního prostředí. Vlastně od zprávy databáze EIA, hodnocení dopadu Environmental Impact Assessmentu, přes vlastně hodnocení compliance průmyslových podniků ze standardy BAT, až po vlastně certifikaci ekoznačení ekovýrobků, které ten průmysl může nebo produkuje. Takže máme takové široké rozkročení od dat až po, řekněme, nějakou aplikaci v průmyslu. A poměrně signifikantní část naší činnosti se zaměřuje na odpady a odpadové hospodářství. To je také důvod, proč když se stavili do programu Prostředí pro život konzorcia a jedno bylo zaměřené na odpady, tak jsme se rozhodli sestavit vlastně skupinu účastníků, která naplnila vlastně plány toho projektu, zažádala o něj a posléze v soutěži zvítězila. Koncept vlastně dnešní konference je opravdu, jak již naznačovala kolegyně, je to tak, že první den je zaměřený na výstupy toho projektu. Dalo by se říct, že je to taková projektová konference projektu CEVOCH. Měly by zde být představeny jednotlivé pracovní balíčky nebo pracovní streamy a výstupy, kterých se podařilo za dobu trvání projektu, což je, řekněme, necelé 2 roky v tuhle chvíli, dosáhnout. Ten druhý den je zaměřený, možná by se podle pohledu mohlo zdát na takový pelmel, ale ono to tak ve skutečnosti není. Je to tak, že ten program, ve kterém jsme aplikovali, což je program Ministerstva životního prostředí, který ovšem spravuje Technologická agentura České republiky, má stejně jako je centrum CEVOCH, tak má ještě 6 dalších center, která jsou zaměřena od geologie přes vodu, klima, ovzduší až po socioekonomické aspekty životního prostředí. A vlastně ten program si dával za cíl, že by měla probíhat mezi těmito výzkumnými centry nějaká výměna, že by tam mělo probíhat vlastně nějaká koordinace znalostí, případně prostě, že výzkum z jednoho centra bude používán v centru druhém. A to se dělá hrozně těžko, pokud nevíte, co ten druhý dělá. Takže ten druhý den konference je právě zaměřený na to, aby tady ty ostatní centra mohly prezentovat vlastně svou činnost. A ten program pro životní prostředí má nejen tyhle ty velká centra, ale má celou řadu menších projektů, které samozřejmě mohou být také přínosné, protože všechny jsou pod tou, řekněme, pod tím deštníkem, pod tou umbrelou toho environmentálního výzkumu. Takže i od těchto projektů uvidíte prezentace. Ten třetí den, protože přece jenom jsme agentura životního prostředí, tak ta konference se chce přece jenom rozkročit trošku šířeji, než jenom na ten výzkumný program, tak ten třetí den je zaměřený na ty obecnější aspekty udržitelného rozvoje a životního prostředí v té obecné rovině. Během konference bude několik akcí, na které bych si dovolil upozornit. Vlastně v průběhu konference by měla začít naše, myslím tím Cenie, kampaň na podporu ekoznačení, protože, jak jsem již tady říkal, Česká informační agentura životního prostředí je správcem evropské ekoznačky Flower a české ekoznačky ekologicky šetrný výrobek, ekologicky šetrná služba. A protože ve stanovách těch značek je, že bychom je měli podporovat, zejména propagovat,
tak vlastně odstartujeme tady na té konferenci i tuhletu propagační kampaň. Zítra by měl být společenský večer, kam jste všichni srdečně zváni a rádi s vámi nad kusem nějakého dobrého jídla, přiznám se, že nevím, co je přesně objednáno, a nějakého dobrého moku pohovoříme o věcech, které se nebudou probírat tady na fóru, anebo naopak budou probírat na fóru. Takže to je určitě druhá akce, kterou bych chtěl inzerovat. A třetí akce, myslím, že zítra by měl probíhat workshop, který je speciálně zaměřený na kompostování. A samozřejmě pokud se vám bude zdát, že tahle ta část dne pro vás zrovna není, tak jste i srdečně zváni na tento workshop, který bude probíhat ve studovně, myslím, že v prvním patře. Šipky vás tam když tak dovedou. Takže doufám, že se vám konference bude líbit, že program naplní vaše očekávání a že tady třeba získáte nové pracovní kontakty nebo odborné znalosti, případně širší rozhled v tematice. Tak děkuju.